Krásné páteční ráno, vážení přátelé, vážení chcemíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované, moc vás všechny vítám u vašich oblíbených komentovaných ranních zpráv. A včera jsem do komunity, přátelé, dal vzpomínku na štábního kapitána Václava Morávka ze Tří králů, protože byl nejmladším. Byl tam Morávek, byl tam Balabán a byl tam Mašín. A Morávek patřil mezi ty nejdrzejší v tom dobrém slova smyslu. A včera to bylo 82 let, kdy padl po přestřelce s gestapem. Takže čest jeho památce, protože to už se dneska opravdu, jak vidíte, nenosí. Pár týdeníků ho připomnělo, to ano. Ale jinak samozřejmě politici ty mají jiné starosti, než aby se starali o naše národní hrdiny. Notabene, když bojovali proti nacismu, no tak to už se dneska jako vůbec nenosí, protože my jsme s prominutím jedna prdel se sudetoněmeckým landsmannschaftem na jedné straně a na druhé straně s ukrofašistickým režimem. Takže já bych ho rád takhle ještě slovně připomněl, přátelé, a napište mi nějaké vzpomínky, nemyslím tím, samozřejmě asi těžko tady bude někdo očitý, ale klidně může být, jako může se to stát, že někdo kolem stovky mě sleduje a pamatuje si tady tu dobu, ale spíše s čím ho máte spjatého vy, přátelé. Tak, policista ze zásahu na fakultě neodešel dobrovolně. Jak tvrdil? Byl totiž vyhozen. Určitě si vzpomínáte, jak jsem tady rozebíral toho praporčíka z té specializované zásahové jednotky nebo motorizované jednotky v Praze, jakým způsobem si prošel šikanou, v podstatě to se jinak nedá nazvat, u toho zásahu, po tom zásahu a ještě následující dny, a jak měl černé můry, což je naprosto pochopitelné, a odešel od policie. A teď on tady o ní píší, že tomu tak není, že je vyšetřován gipsem a kdesi cosi a že stoupil do politické strany. KSČM, no hrůza prostě, jak si to vůbec mohl dovolit. Tak já jenom bych chtěl říct, že to je naprosto běžná praxe a já jsem se jako politik aktivní setkal mnohokrát s tím, že když chtěli příslušníci ozbrojených složek skončit okamžitě a to z jakéhokoliv důvodu, tak nejsnazší bylo vstoupit do politické strany. Takže to je naprosto běžná praxe při zachování výsluh ve chvíli, kdy má policista nebo voják nebo hasič nějaký problém, tak udělá přesně tohleto. No, takže zřejmě mu KSČM bylo nejbližší, to bych mu nevyčítal, ale ta diskuze, teda to číst, to hrůza, přátelé, to vůbec jako nemám slov. Poslanci chtějí stanovit definici anticikánismu. No to jsem rád. Ježíši Kriste, to tady úplně chybělo. Jo. Teď ten popis, diskriminace veliká, jo, přátelé. To prostě je potřeba tohle udělat. Jsme v 21. století. Já tomu fandím jen do toho. No, ten moravskoslezský hejtman, o tom jsem hovořil ve večerních zprávách, tak úplně odešel. Plně všude, nikde prostě už nebude chudák existovat nic. Ale mají problém, protože vlastně kým ho nahradit? To už je druhý hejtman, to se zase nestává tak často, aby se takto měnili hejtmani. Notabene v tomhle krátkém úseku znamená Vondrák, Krkoška a teď z největší pravděpodobností tam nastoupí havířovský primátor Josef Bělica. Každopádně ukazuje to, že pokud se nemýlím, tak hnutí ANO má pouze 3 hejtmany a všechny má na severu a na Moravě. To znamená Zlínský kraj, pokud se nemýlím, Ústecký kraj a právě Moravskoslezský. Když tak mě někdo opravte, ale myslím si, že to tak je. A potřebují tyhle ty politiky jako si držet. Jo? A tím, jak se projevují ty průšvihy, tak to zcela logicky škodí. Ale já musím říct, že takhle nějak to má vypadat v té politice. Tohle je kauza stará 12 let. V podstatě během politiky se mu nic nedokázalo, neprokázalo, zřejmě se ničeho nedopustil. Každý někdy může uklouznout, to zase jako si řekněme úplně otevřeně, ale takhle to má vypadat. Ten politik má prostě odejít, protože
ta nedůvěra potom by byla obrovská, nemohl by tu svoji funkci vykonávat řádně, takže to musím říct, že zase na druhou stranu tohleto je třeba dát k dobru. Rusko vybírá na okupovaných územích miliardy na daních a rozdává miliony občanek. Tak celkově na Ukrajině rozdalo, pokud se nemýlím, 2 miliony 800 tisíc občanek. Dalších minimálně 400 tisíc jich čeká do konce tady toho roku. Teď se jako tady popisuje, že to je násilím v podstatě a tak. Já jsem do komunity včera dal pana Lenkestra, tak doufám, že jste to přátelé viděli, protože na Telegramu to kvitovalo spousta lidí a jsou tam bohaté komentáře u toho. A mně se právě na tom líbí to, že on ukazuje tu realitu z té ruské strany a jako člověk, který je vlastně anglosas, takže těžko ho může někdo podezírat, že je nějaký velký rusofil a já nevím co všechno, ale ten tam třeba ukazuje tu dronovou jednotku, jo? Protože tady se nám tvrdí, jak ti Rusové jsou vlastně mužici a jak mají ještě pušky z druhé světové války a podobně a jak vykrádají ty ledničky a čipy a tak. A ta dronová jednotka, teda to mě fakt jako zaujalo, musím říct, že dlouho se mi nestalo, abych nějaký dokument zhlédl dvakrát. A na tenhle jsem se opravdu dvakrát podíval, ještě se nejklidně podívám po třetí, protože to je neskutečný vedení války tím způsobem. To člověk pochopí potom, že ty drony jsou opravdu naprosto nezbytné, jak z jedné, tak z druhé strany. A pak je tam další video, to jsem také sdílel, při útoku artilérie, a to je teda taky masakr, musím říct. Jako přátelé, já nechápu ty válečné štváče, proč nás tady prostě do toho jako chtějí nahnat. Jo. Válka je něco naprosto otřesného a přijde mi, že si to vůbec neuvědomují ty dopady těch svých špatných rozhodnutí. Takže to, že Rusové tam vybrali 122,5 miliardy rublů, no tak to se není čemu divit, je to téměř 31 miliard korun a vzhledem k tomu, jak tam investují a spravují, tak vybírají tam daně, no, tak to tak je. Jako pokud se nemýlím, tak úplně stejným způsobem Izrael také na svých anektovaných územích vybírá daně, takže to není jako žádná novinka. Tak, přátelé, Slovinsko nařídilo ruskému diplomatovi, aby do 7 dnů opustil zemi. To je jasný, musí opustit zemi. Všichni diplomaté z Ruska, by mě pak zajímalo, s kým se budou bavit. Při tom navazování těch diplomatických vztahů, to obnovování, protože je skutečně, já to tady říkám pořád, já vím, že už jsem s tím trapný, jo, ale je třeba dělat reálnou politiku a diplomacie tady fakt není od toho, aby se spolu ty lidi kámošili. A viděli jsme to nádherně včera na V4, jakým způsobem se spolu baví maďarský a slovenský ministr zahraničních věcí a jak jimi ten Lipavský opovrhuje. To je úplně vidět z té nonverbální komunikace, ty grimasy a to kroucení hlavou a podobně, tak on je trošku igráček. Jo. Ale na druhou stranu takhle nemá vypadat ta diplomacie právě. To je prostě úplně špatně. A to, jestli se někdo setká nebo nesetká s Lavrovem, je čistě věcí toho státu a my rozhodně nemáme býti nějakými mentory a posluhovači, ale jsme. Jo. To znamená, my jsme přisluhovači jenom Západu. Tam je to 100% všechno správně a v Rusku je 100% všechno špatně. A tady, jak jdeme z toho extrému do extrému, tak si jaksi neuvědomujeme, že nám unikají všechny ty souvislosti, které tam jsou. A na to teda tvrdě doplatíme, protože to je další zpráva, přátelé. Poláci skutečně to berou velmi vážně. Jsou si vědomi toho, že pokud by byli napadeni Ruskou federací v roce 2026, jak tvrdí, tak to projedou a vlastně bude to v podstatě jak blitzkrieg. Za druhé světové války, když tam vlítli Němci z jedné strany a z druhé strany Rusové, tak to samozřejmě by tak bylo, protože na to připravený nemůže být nikdo. A tady se to zanedbávalo celou dobu. Jo. Vy dobře víte, že já bych za mír udělal všechno. Jo, já nejsem určitě jako žádný ale pacifista, jo, že bych tady prostě si myslel, že prostě zbraně jsou špatně a že to jinak nejde. To jako určitě jsou situace, kdy je třeba se bránit. A my jsme většinou v těch situacích se vždycky podělali. Jo. A teď si neseme takovéto břímě. Já tomu říkám břímě roku 1938, břímě Mnichova. A k
K tomu ještě spousta lidí samozřejmě si nese ten rok 1968. A teď si to musí dokazovat prostě. Ale nedokazují si to tady, na někom, ale dokazují si to na té Ukrajině. A unikají jim ty souvislosti, které jsou s tím spjaté. A znova říkám, že z toho prostě bude velký problém. A to, že se Putin připravuje na rozsáhlý konflikt se Severoatlantickou aliancí a má k němu dojít dřív, než se jako myslíme, to je klidně možné, ale já si to prostě nemyslím. Já si opravdu myslím, že z velké části jde o denacifikaci té Ukrajiny a ochrany rusky hovořícího obyvatelstva, které tam bylo utlačováno. A Ukrajina, Moldavsko, to jsou dvě země, které jasně ukázaly po rozpadu Sovětského svazu, měly obrovský potenciál být do 20 let lídry Evropy z mnoha důvodů. Proč jimi nejsou? Taková otázka do pléna. Napište mi to, přátelé. Proč to tak je vlastně? To jsem zvědavý na odpovědi. Nedávno negativně kritizované, nyní vítané, jádro musí růst, shodly se světové špičky. No zaplať pámu za ty dary. Nikoliv jablečné jádro, nebo jiné, ale jádro jaderné a jaderné elektrárny. Vy víte, že já jsem obrovským zastáncem jaderných elektráren. Byl jsem několikrát navštívit jadernou elektrárnu. Měl jsem tu čest všechny ty přednášky absolvovat a dívat se na spoustu věcí, které mě zajímaly, protože mě to opravdu zajímá. A nejsem technický typ, no, jsem na tady to úplný analfabet a o to víc mě to zajímá, protože je to fascinující věc, taková jaderná elektrárna. A jestliže máme přežít, tak nám nic jiného než jádro nezbývá. Ale, a to je to B, musíme k tomu mít ty náboje. A místo toho, abychom tady kupovali náboje a dávali někam jinam, tak potřebujeme nakupovat plutonium, potřebujeme nakupovat uran, no a ten nakupujeme z Ruska. A nakupuje ho tam i nakupují i Spojené státy americké. Teď musí i Francie. Jo. V té Africe se jí to jako moc nedaří. Takže tohle bude ještě jako hodně zajímavé, přátelé, jak Evropa bude obnovovat jádro. To budu sledovat opravdu s velkým zájmem. Každopádně já vám přeji, ať máte krásný den, úspěšný den, ať se vám všem moc daří a na kávě s Vojtěchem na viděnou.